Takže čau Wesley, já vás vítám u nového dílu. U druhého dílu jak se to... FIFA 15 UEFA Team. Pořád se to stlačí. Chci víc tlačí, ale to... Trošku víc zrušil. Ježiši, to jsou strašný. Ježišmarja, oba dva červený to. Ach jo. Já myslím, že to jsem já. Ach jo. Zavřete tohodle z toho handla. A jo, poznám to podle toho, že mám modrý kalhotky. Allahu Akbar. Zrovna když dělám novou taktiku. Povede se mi, tak to já musím poklidit. Nahrát, tenhle běží sem. Pak vystřelí před. Takhle. Se mi napovedlo. Poprvé jsem to trošku jenom, ale jenom trošku. Cože? To nebyl faul. Určitě to byl faul. To byl nějaký hack. Prostě hack. Cože, jdete na čáře? To je ještě normálně jako hraní. Je to už je druhý poločas. Jsem ještě pořádně nevystřelil na bránu a oni asi teď střelí. OK, tak moje nová taktika není dobrá, jsem zjistil. No tak budeme hrát moji starou. Boom. Mrsk. Dřevno. Mrsk. Cože? To nebylo čistý tohle. To bylo na žlutou. Pokosil. Ale ne, takže pás, ne, jdeme hrát můj
útočnou. Vidíte? Oni se tady hodně tu šance. Vidíte? Moje útočná taktika vždycky funguje. Vždycky, abych vyhrál. Na to mám vždycky. Teda jednou jsem to neměl. Teda za 21. No. Teda, ne 21, no. Ty jsem za blbosti. Tak ty vado. To by mě taky našlo, hele. Tohle by mě heš. Tohle mě neštve. Ještě jeden. Prohra. Jako ještě neprohra. Ale já prohraju. Ne, neprohrajeme. Já jsem chtěl střelit. To by mi možná vyšlo. No gól. Bych dal pomalu. Nedělám to pro peníze, dělám to za peníze, to je rozdíl. Zasi náděj, že se takový stále vyráběj. Ani se nedivím, že všichni blázněj. Nejsou ani z poloviny jako ty. Když se jdu o tvůj Snapchat, jsi tam 100% svá. Mám chuť za tebou hned teď, na 100% znám. Tenhle refrén věnuju tobě, za to, že věříš sama sobě. Že chceš být podobná jedině sobě, jenom sobě. Jako pure girl, jsi jako ta slečna z reklamy. Jsem jen obyčejná holka, usmála se a řekla mi. A není obyčejná, je přirozený obličej má. A nejvíc se mi líbí, když je odlíčená. Proto si často chodí a tam je odlíčená. Vždy, tak zvedám telefon a znovu ptám se, kdy ty a já poběžíme někam pryč.
pryč. Ty a já, naše sny a nic, jenom s tebou někam pryč. A díky tobě, za to, že věříš sama sobě, že chceš být podobná jedině sobě, jenom sobě. Ten úsměv, tohle to mi nedělej. Od pondělí do neděle, čistá, They say when God closes the door, he opens a window. And no matter how small that window is, it's a window of opportunity. So I took mine, took a leap of faith, spread my wings, see if I could fly. Everybody's always crying about how life's a bitch. Asil, ty vole asil, ptali se mě, jestli mě to baví asi. Pak se ptali, jestli se mi daří, koukni na ty davy. Já bych řekl, že asi jo, ty vole asi jo. Na ruce G-Shock, bílý Casio, v té ruce Red Bull, na sobě svůj merch, za sebou svůj tým, před sebou svůj terč, boom. A trefili jsme rok černý, jsme vod jak živa komerční. A ty, co dřív říkali, že nejsou, jsou teď svým merčem dotěrný. Jak to vypadá, je Takže já si naposledy vystřelím a já se s váma loučím a čusák. Nezapomeňte dát like, po případě odběr nebo komentář. Já se s váma loučím a čusák.